Náčelník vojenské policie a důstojník generálního štábu armády České republiky Otakar Foltýn je hostem DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Zkuste si prosím představit, že byste byl šéfem ruské vojenské policie na Ukrajině. Zajímalo by mě, jestli byste měl hodně práce. Neměl. Dostřel bych se. A proč? No, Studem? Dobře. To chápu, tak jak mi to říkáte. A teď mě to zajímá z pohledu toho, co by vlastně za normálních okolností vojenská policie měla dělat. To znamená, že by kromě jiného měla řešit i prohřešky vojáků té své armády. Tak na to jsem se vlastně ptal. Ruská vojenská policie je poměrně velká proporcionálně, nicméně v to obrovské množství válečných zločinů, které páchají ruští vojáci, by fakticky nešlo vyšetřit. Ten základní problém totiž není v té represivní složce, protože válka je prostě intenzivní použití organizovaného násilí. Ten, těch aktů násilí i těch legitimních je tak obrovské množství, že pokud je, přestanou ty dvě kontrolovat, a to je to, co Rusové udělali, a dáte jim vlastně volnou ruku, tak v momentě, kdy těch trestných činů je tak obrovské množství, jenom těch, které evidují Ukrajinci, tak je přes 27 tisíc, dneska už to bude výrazně víc, tak to už fakticky nejde odstíhat, vyšetřit, protože prostě si vemte, že v normálním státě velikosti České republiky tak poměrně velká policie vyšetřuje nějakých 140 vražd. A teď si představte, že byste jich měli za to též období Šetřit těmi samými prostředky e, tisíce. Vy o tom nemáte vůbec žádnou pochybnost, že na těch okupovaných územích e, na Ukrajině dochází k válečným zločinům? E, absolutně žádnou pochybnost nemám. I přesto, nepochybuji, že máte jiné prameny nebo jiné zdroje informací, než mají lajci, tak i přesto, že mnohdy jde i o ukrajinskou propagandu bez zesporu, protože obě strany se snaží ten konflikt vylíčit ze svého úhlu pohledu. Ukrajinská propaganda, která samozřejmě v tomto případě existuje, v každé válce musíte používat propagandu, to je jeden z vášních nástrojů, nemusí si nic vymýšlet. Jim bohatě stačí ukazovat na to, co Rusové reálně dělají. To znamená, to, co ukrajinská propaganda dělá, tak je prostě masivní ukazování toho, co Rusové provádějí. A to není jenom ty opravdu nechutné případy toho znásilnění jednoročního dítěte a podobně. To je zejména masivní ostřelování civilních cílů, to, co se stalo v Irpini, v Buči, tak to jsou samozřejmě věci, které se dokumentují poměrně velmi snadno, obzvláště v informačním věku, kdy máte satelitní snímky, máte velké množství lidí s mobilními telefony na místě a navíc ruská armáda není příliš disciplinovaná a ti vojáci to sami natáčejí. To znamená, těch důkazů tady máte opravdu hodně nevím, jestli na ní dokážete odpovědět na tu další otázku, ale jaký jsou ruští vojáci z vašeho pohledu, co se mentálního nastavení týče? Uh, v zásadě to není o tom, jestli ten národnostní Rus, Ukrajinec nebo Čech. To je o disciplíně a takzvané velitelské odpovědnosti v té jednotce. To znamená, Velitelská odpovědnost je založena na tom, že velitel je odpovědný za chování svých vojáků a nejenom o, za o zachování, o kterém ví, ale i zachování, které by ti vojáci mohli spáchat, pakliže je nebude kontrolovat. Pokud to jenom toleruje, anebo nechá tu situaci vygradovat, takže to stane, odpovídá stejně dokonce po právní stránce závažně než ti samotní vojáci. A tady ten základní problém spočívá v tom, že ta ruská operace uh, a agrese na území Ukrajiny uh, začala pokusem o strategický šok. To znamená, Rusové uh, velmi rychle a hluboko pronikli na území Ukrajiny a vlastně snažili se způsobit strategický šok, který by Ukrajince paralyzoval, hmm. uh, dekapitoval by uh, vládu, zabili by prezidenta a podobně a počítali s tím, že ten stát se zhroutí. Uh, což se nestalo, ale v této první fázi téměř nedocházelo k páchání válečných zločinů. Uh, nebyli teda zrovna doplní, ale bylo vidět, že jsou schopni držet disciplinu tak vysoko, že nemasakrují civilisty a nedělali to. V momentě, kdy byli poraženi, museli opustit uh, území kolem Kyjeva a Charkova a ta válka přešla do opotřebovací fáze velmi intenzivního násilí na omezeném území a byli dál vytlačováni, tak je naprosto zjevné, že uh, velitelé dali vojákům volnou ruku a pokud to nakombinujete se stresem, se ztrátama uh, nebo tím, s tím, že musí ustupovat, uh, tak uh, to není jestli, ale kdy ti vojáci začnou páchat válečné zločiny, což se taky stalo. Jenom pardon, mám pocit, že zrovna Buča spadá do toho, do toho, prvního období. Ta je přece na území, na území, které bylo obsazeno právě tím prvním jako šokovým postupem. Nikoliv, ten pokus o strategický šok trval asi týden. To znamená, to, co se stalo v Buči, bylo dávno po tomhle tom po období. Mhm. Spadá to do období, kdy už věděli, že se z toho území budou stahovat. To znamená, ten, ta doba, kdy nepáchali válečné zločiny, jinými slovy, byli schopni své vojáky udržet na úzdě, tak byla poměrně krátká, asi 10 dní. Jak důležité je, aby se něco podobného neobjevilo na ukrajinské straně? Uh v jakémkoliv válečném konfliktu, kde nasadíte stovky tisíc mužů, tak se úplně vyloučit tohle nedá na jakékoliv straně. To by se nedalo vyloučit ani na české, americké nebo britské straně. Rozdíl spočívá v tom, že pokud tu disciplinu udržujete, máte efektivní velení, velitelé od strategické až na taktickou úroveň udržují disciplínu, máte efektivní vojenskou policii a stíháte ty přestupky nebo ty zločiny, které se stanou, tak to udržíte na velmi nízké úrovni, což se děje v ukrajinské armádě. Jsou zdokumentovány jednotlivé případy, kdy i Ukrajinci překročili válečné právo, ale v takovém případě jsou postihováni, jsou stíhání a, a jsou v k odpovědnosti. To znamená, proto ruská strana páchá o dva řády více válečných zločinů, protože na to prostě kašle.